klubového mikrofonu Vojta Budík. Vojto, pojďme se společně ještě podívat na čtvrteční předehrávku v Liberci. Jak by si zhodnotil to utkání? Jo, tak myslím, že to bylo lepší než ty minulé zápasy. Že jsem se zlepšil, že první půlka byla dobrá a druhá půlka byla horší od nás. To se nesmí stávat, že vedem 2-0 a prostě, že nám vyrovnají ve třetí třetině a je to velká škoda. Mohli jsme mít že o 3 body, ale jsme rádi za ty 2. Krátce po zápase Honza Schleiss, kapitán, promlouval k mužstvu a zmiňoval to, co jsi zmiňoval ty, že jsme tam nechali jeden bod, že jsme si ublížili sami vyloučeními. Ale na druhou stranu je asi pozitivní, že Plzeň chce víc, že se nespokojí se 2 body, ale chce plné 3. Jo, jak jsi říkala, že jo, prostě to se nesmí stávat. Vedeme prostě 2-0 a taky nám to vyrovnají, takže tady to musíme zlepšit na dalších zápasech. Zůstaňme na pozitivní notě. Plzeň si připsala 2. výhru v řadě. Jak moc se změnila nálada v kabině? Jo, tak je to lepší, že jo. Máme 2 hry za sebou a taky musíme pokračovat, no. Pokračovat můžeme a doufáme, že budeme už v neděli v zápase s Kometou Brno. Jaký zápas očekáváš, Vojto? Hodně těžký, že jo. Kometa má silný tým, že jo, rychlí útočníky, silní obránci, takže určitě očekáváme těžký zápas, no. Ještě než přejdeme na tradiční pozvánku, dovol mi se zeptat, ty jsi novopečený dvojnásobný otec, a tak jak se daří malé Valentýnce a spíte v noci? Jo, tak je to, že jo, nejkrásnější pocit, že jo, nejkrásnější část toho života, že jo, prostě mít 2 děti a prostě být i u porodu, že jo, takže prostě jsem na to strašně rád, že je mám. A teď už ke slibované pozvánce. Vojto, na co pozveme fanoušky, aby si našli cestu do LogSpeed.cz arény? Že jo, aby jsme měli nějakou vítěznou šňůru, aby jsme vyhráli 3x za sebou a doufám, že na skvělý hokej a že vyhrajeme. My doufáme taky. Vojto, díky a hodně štěstí v neděli. Díky.